Takže zdravím všechny, dobrý den dámy a pánové, já jsem RobinWoodCZ a vítám vás u páté části z naší Let's Play série ze hry Battlefield 4. Tak, no nezbývá nic, než se dát zase do hry a uvidíme, co bude dál. Tombstone, sir? They're not among the dead. Ah, fuck. All right, okay. What else? I mean, if they are captured, what are the chances they're gonna come back? Well, shit. I mean, if it's Chang who's got them, I don't think we'll ever see him again. Tak. Shen High Sergeant Wrecker. What was it? Ty vole. No. Sleeping? You think I'm stupid, huh? The guy with the bandages. I know. So, he still lives. Your ship is the USS Valkyrie, is it not? What? The fuck are you talking about? I have no idea who you brought out of Shanghai, do you? How? My time is out here! You're with me. Let go! Let go! Stay with me, let go! Say this is your name. You know something about Chen Che? I hear them talking about you, about Chen Che. They say you know something. Hey, Sergeant, wake up. You an American, remember? You think your country will come for you? Trust me, but there is a limit to what one man can do alone. Tak jsme ve hře zase. Tak. A Jane is only strong, as its weakest link. Byli jsme u nějakého výslechu. Teď to vypadá, že jsme někde v celé s nějakým týpkem. When you have survived a nuclear explosion like I have, or you're fighting for freedom, like you say you are, you're not going the way of death in prison. What's behind this wall, huh? More prison or freedom? Come on, aren't you curious? Talk. Něco nám říkal jako, že přežil jaderný výbuch a něco o tom prostě, jaký jsme silný a tak dále. Jo, tak lezem. To the side. You need a jump.
sem skočit. A jdem na to. Jo, dobré. Tak pojď, jdem skočit. Tak. Takže jsme to tu přeskákali, kudy jsme lezli. Jo, tohle je ta díra. O, oh, to není nic hroznýho až tak. Tak jo. OK, takže budu držet svůj zadek dole, aby ho nikdo neviděl. A pokusíme se to... Doprdele, co to bylo? A pokusíme se to... nějak tady proplížit. To nás jako nevidí, jo? Aha, OK, tak jo, no. Tak u nás... Počkejte, když tu stál... No, to mi neříkejte. Jsme šli tudy. Ten týpek nás neviděl, no to je jedno. Fuck the logic. Hele. Potichoučku. Bot, tak. Taky půjdeme potichoučku. Světilko, jak je na tom světilko? Jo, stihnem to proběhnout. Au, au, au. Světilko je pryč, čekej, když mi jde. Tohodle. Jo, jasně, on se na mě otočí a nevidí mě, OK. Jo, dobře. Tak, co pak to tu máme? Nějakou sračičku, ale OK. Se 6 náboji. Tak, kde jsou? Tamhle na věži je jeden. Tak. Co když ho kuchnem tohle taky? Tak to vypadá, že jsme prozrazený. Bezva, ty jdeš dolů. Ty taky. Tak. A otevřeme celý. Nice. Takhle. Tohle je zaměstná. OK, no. Tak jo, no. Musíme si krejt zadek. Tak, zkusíme se jich tady pár postřílet, jestli se nám to povede. Jou. Poměrně dost to tu prošpikovali. Čekej, Jsme bez nábojů, no bez vám. Lepší to už být nemohlo. Tak se zkusíme na něj počkat, jestli přijde. Dobijou se nám hápka. A jdem ho. Pojď sem. Tak. What the fuck. Prdele.
Jo, dobrý. To oni si tam v pohodě demonstrujou a... Fole. Ne. Tak to vypadá, že tu zase chci... No jasně, no. To je špatný, došli nám náboje a... Já jsem si chtěl vzít tu automatiku tam od toho týpka. Jenže já nevím, kde on ji měl. Aha. Tak to jo. Tak to já jsem nevěděl, že to tu je. Tohle už je lepší. Tak. Ty půjdeš taky, pojď sem. Ne. Takhle. Ještě někdo, jasně no, těch tam bude. Odkaď to? Jo, tadyhle. Oni nás takhle obklíčili, jo. Dost riskuju na to, že mám jenom takovýhle plivátko, ale... Nábojů máme zatím dostatečně. Aha. Takhle. Je tu docela jakoby tmavý prostředí, tak nevím, jestli tam něco vidíte. Doufám, že něco aspoň malinko. Tak, tenhle je dole. Ještě, jo. Aha, on byl tady. To jo. Jo. Tohle otevřeme. Parachant jeden. Nech mi ho kámoši na pokoji. Tak. Jo, yeah, sorry. Jsem nechtěl. Ne, našli jsme Jirčana. Come with me. OK. Co tu máme? To je asi to, co máme. Jo, super. Tak jo. No, tak přesně kec a jdem do toho. Aha, ono ten jde prostřelit. Ty vole. Nevypadá, jo, vypadá to, že tu máme nějaký spoluuprchlíky. Tak. Tak. Ještě jich tam pár bude. Hlavně nesmí střelet do tohohle, protože tím by mě jinak sejmuli. Co tu máme za zbraně? Dál. Něco special? Ne. Zopnem to. Tak. Long time since I went down this shaft. Who's this guy? Your partner. Is he okay? Who are we? Jasně, že je v pohodě. Your friend is joking. I'm Irish. You're Rucker. Teď to nevidím ani já, nic. Have no clue. Huh? That's awesome.
understand. We'll find out soon. Let them go first. Hit the bullets. No. To je teda melee. Nice, už si tu můžeme vybrat zbraně konečně. Tak jo, takže tohle parátko si vyměníme třeba za... Tohle, to si myslím, že by se nám mohlo hodit. Pak třeba... Nevím. Pak třeba... G630. Tak a uvidíme. Konec konců tady jsou to všechno malý prostory, takže nepotřebujeme nic velkého. Tak. Co to tam kropím? Když tohle jako... Není to nic světového. Aspoň takhle. Tak. A budeme se s nima nějak srát. Vezmeme si tohleto. Tyvo. Tadyhle nahoře jeden. Aha. Jo. Taky dole. Tadyhle kolega. Nice. Ještě. Kde? Aha, tady. Tady odkud se berou? Jo, tadyhle dva nahoře. Asi nejsou. Tak, ale já si vylezu sem nahoru a zkusím to pokrýt ze zhora nějak. Jestli to bude lepší nebo ne. Potkáč. Aha. Takhle. Aha, tak ještě 630 nám došly náboje, no to je bezvadný. Tady musíme střílet na tělo. Takže je to brokovnice a... aby jsme jim dali co největší poškození. No, bully damage. A, hele. Jumpnem to down. Tady někdo. Aha, ten už to asi není. Kde jsou, kde jsou? Jo. No, konečně takhle. Tak, tady někde. Jo. Super. Mahala. Co to máme? Granátometek. Tak super. Takže G630 byla sice super, ale mohli bychom si to změnit za... Vezmeme si asi Ace tadyhle. A pak si to vezmeme... A můžeme ten palet, no to je budovka. Tak. Co je? Co tam vidíš? This day has been all over my mind for a very, very long time. My body is falling apart.
is he saying? Helicopters! I need time to work the gate. He looks. Řekl bych, že... Aha, už můžete vidět dole na radaru. Dva vrtulníky, dokonce 3-4. Tak to bude pěkný. Já bych řekl, že jo, tady odsaď půjdou. Zkusíme je sejmout, jak budou slaňovat, aby to bylo jednodušší. Aha. To nepůjde tak jednoduše, jak jsem si myslel. Že to vezmeme na tvrdo. No, to neprostřelíme. Penole. No. No, bezva. Dneska to tu nějak nedáváme, tyjo. To není dobrý. Máme výbavu. Jo, máme. Ale tady si zkusíme vzít nějaký větší tento nonc, třeba tohle. Ne. Takhle. Sniperka byla dobrá, ale... Takhle. No, on se půjde. Zkusíme je přivítat tímhle. Jo, tak jo. Nemáme přibližování na tom. Už lezou dolů. Počkáme vždycky, až lezou. Tak. Sundáme jak... Jo, takhle. Tak. Dole. A jedle byl ještě jeden. Jsem dělal dobře, že jsem si vzal ten kulomet. Takže potřebujeme hodně nábojů a... Odkaď. Tak. Cože? To si ze mě dělají prdel, ne? Ty vole. Ale teďka to dáme. Teď to dáme. Můj plán je takový, že budem čekat tady. A budem je ostřelovat, jak sem budou lézt. Tady z té strany a tady z té taky. Neříkej. Dneska to nějak klamem, no. Taky 10 ráno, nejsem rozehrátý. Rozehranej teda. Jsme netrefili. Tak ten půjde dolů teďka. Kde jsou? Jsem to tušil, že půjdu tady stý. Tak. Come on, I need time.
Budeme. Dlouho to přebíjí, ale... OK. Odkaď? Ale vzadu, že by. Jo. Počkej, vystrč tu hlavu. Pojď sem. Ne, prdele. Já než zadržím dech vždycky jakoby u toho, tak... No. Takhle. Ale kope to do prdele hodně. Takhle. Tak, ještě někdo. Takhle. Tak to vypadá, že tuhle vlnu jsme zvládli. Wow. Nebyl to tam ten parchant, co nás vyslýchal? Jo, je to on, ne? Já bych řekl, že jo. Aha. No, tak aspoň něco. Tak to vypadá, že... No to nebudem sami, ještě se k nám přidala Hana. Už zase... Už nám po druhý dali ten dalekohled, tyjo, nebo po kolikátý, já už nevím. Freedom. Ajdla. Ještě věž čistá vypadá. Počkej. Cože? Já už myslel, že spadne vůl jeden. Chce nadměřovat, asi jsme moc daleko. I když u téhle zbraně by to tak jako znát být nemělo, ale... OK. Tak, C4. OK, já jdem na to. Ty jsi tu dělal? Nožičky nechceme. Ho, konečně. Když jsem chtěl sejmout jenom řidiče, ale když celý auto. OK. Nemá probléma. Nalevo nějaký bunkr, ne, není to bunkr, je tam jenom zalezlej. Ty sniperky jsou tu úplně jiný než v CS-ku, ty. Zbraně tu máme, ale ty bych si nechal zatím. Nebo mě to vyhovuje. Necháme to takhle. Tak. Nálože máme stejný. Find cover. Find cover.
snipery tu sundáme. Odkáč. Aha, jasně. Prdele, co to je? Co to kurva? Že by... Ne, co to je do hajzlu? No nevím, ale přijde mi to jako kdyby stříleli minometem nebo něco takového. Až na to, že vedle, ale... Aha, jo, jasně, granátomet, OK, už chápu. Už jsem málem chytl rage z toho, ale OK, chápu. Cože říkala? Vole. Všelich jak sraček ty. Nic nevidím. Dobrok snad. Kaž tu hlavu, vole. Parchanta. Tak. Tak. Odkud se tam berou? Jsem tu před chvilkou byl? Kurva. Tak. Počkáme. Už začínám chraptit zase. Tak. S těma jsme si slušně poradili. Jo, tohle máme přebité. Tak. Něco. Special tu máme. No podívejme. Tak. Jdeme do lanovky. A jdem. Got a better idea, Irish? I said earlier JJ is not dead. Chain tried to kill him but failed. Now he's on board the USS Valkyrie. Your husband, quote unquote. Yes, just their CIA cover. Chain finds out where he's located. China's future is in jeopardy. Fuck China's future. Anybody aboard our ship is in jeopardy. Nothing we can do about that, my friend. Aha, OK. To neprostřelíme. No co, tak se nudím, no. Tak toho nesundáme, asi. Hustý. Okay.
I'll live. Russian dude's dead. At least he died free. Get up. Get up. Come on. We have a long way to go. Okay. Systems check. All right, shortwave is up. I also got ESM running and some basic receivers, sir. When we close in on Suez, try to reach Ismaili with directed antennas. Until then, stay dark. All right, Captain. Any blip from Tombstone? Nothing. Not even the faintest trace of their beacon, sir. We stick together, we won't die. Okay. Tak, máme tu o dva dny později, ale to si necháme na příště. Nicméně, já bych vám chtěl poděkovat, že jste se na tenhle díl podívali. Pokud se vám líbil, tak samozřejmě můžete dát palec nahoru, já se zlobit nebudu. Taky můžete dole kliknout na tlačítko odebírat, abyste si zajistili, že až vyjde další díl z téhletý série, takže vám to neuteče. Omlouvám se, jak vidíte, už toho mám plný kecky. Tak já se s váma loučím a uvidíme se u další části.